Absurdnost tohoto biznesu vyvolení dokresluje i fakt, že monopolní provozovatelé kolektivních systémů, kteří díky bezprecedentní výhodě udělané státem ovládají a devastují tuzemský elektrorecyklační trh, nemuseli do svého podnikání počátečně investovat prakticky nic. Takovou výhodu neměli ani státem potěžovaní fotovoltaici, na jejichž podnikání stejně tak jako v případě elektroodpadu doplácíme my všichni. V současné době jde provozovatelům kolektivních systémů o jediné: zachovat a podpořit si své monopolní postavení pomocí nové legislativy zákona o zpětném odběru, kterou tvoří Ministerstvo životního prostředí. Dosavadní přístupné verze návrhu tohoto zákona svědčí o tom, že lobby těch největších z nich má na jeho podobu velmi silný vliv. Konec konců stejná lobby stála za již zmíněnou Amborskovou vyhláškou z roku 2005. Jejím poradním orgánem byly zejména právníci firmy Ecopol, která zde obdobným způsobem s posvěcením státu ovládla trh s odpadními obaly, přičemž za peníze vybrané od výrobců a dovozců obalů přivedla na mizinu nejednoho jejich zpracovatele. Na základě dosavadních zkušeností jsem přesvědčena o tom, že pokud by snahy největších provozovatelů kolektivních systémů o přizpůsobení si nové legislativy k obrazu svému byly úspěšné, kolaps tuzemského elektrorecyklačního průmyslu by byl spečetěn. Neblahý dopad takto koncipované legislativy by samozřejmě pocítili i výrobci a dovozci elektrozařízení, obce, svozové firmy, sběrny druhotných surovin a vlastně my všichni, kteří při koupi jakéhokoliv elektrospotřebiče přisypáváme do bezedného měšce vybíraných recyklačních poplatků. Dámy a pánové, za těch uplynulých 7 let, po které sleduji vývoj tuzemského systému nakládání s elektroodpady, jsem pochopila, že stát dal několika soukromým subjektům do ruky neuvěřitelně účinnou zbraň, pomocí které mohou snadno a beztrestně likvidovat s nimi neprovázané zpracovatelské firmy, popřípadě i firmy podnikající v souvisejících oborech, jakým je například přeprava odpadu. Vzpomínám si na své úplně první setkání s manažérkou Elektrovinu v roce 2007. Z vlastní iniciativy se přijela podívat na instalaci naší technologické linky na ekologickou recyklaci chladicích zařízení. Naivně jsem se tenkrát domnívala, že budeme hovořit o jejich budoucích dodávkách. Dověděla jsem se od ní pouze to, že od Elektrovinu žádný materiál po zahájení provozu linky nedostaneme a že stejně dlouho nevydržíme. Nevěřila jsem tehdy, že to myslí vážně. Vyslala. Provozovatel kolektivního systému, který v roce 2005 obdržel monopol na nakládání s chladicími zařízeními, je nechával odvážet z našeho okolí na stovky kilometrů vzdálené deponie na různá překladiště či k firmě, která je údajně měla vyvážet ke zpracování do Polska. Skutečnost byla všem taková, že nám ona firma začala tyto v uvozovkách vyvezené lednice za úplatu nabízet. V poslední době se ke mně dostávají informace o tom, že část sebraných vysloužilých lednic nechává Elektrovin nakládat do kamionů s polskými a rumunskými SPZ-kami. Viděla jsem kontejnery lednic navážených na pokyn Elektrovinu denně do Maršova u Tábora, kde byly v rozporu se zákonem stanovenými ekologickými předpisy přihazovány na tisícitunové hromady svých předchůdky. Nejen, že takovéto nakládání s lednicemi způsobuje únik nebezpečných látek, které zásadním způsobem ovlivňují zvětšování ozonové díry, ale dochází tím i k bezprecedentnímu plýtvání s druhotnou surovinou. Viděla jsem i další Elektrovinem organizované nezákonné nakládání s lednicemi na různých dalších místech republiky. V této souvislosti nejde nevzpomenout demagogické PR články provozovatelů kolektivních systémů, ve kterých s oblibou uvádějí, že svým počínáním již ušetřili miliony kWh elektřiny, 100 000 litrů ropy, či zabránili produkci milionů tun oxidu uhličitého. Experty, kteří pro mě tyto výpočty tvoří, bych ráda poznal.
Jakožto recyklační firma se špičkovou technologií odříznutá však od možnosti zajištění jeho odpovídajícího zásobování, pokusili jsme se kontaktovat Ministerstvo životního prostředí a další státní instituce s prosbou o nápravu. Elektrovinu jsme nabídli mimořádně výhodné zpracovatelské ceny. Vše bylo marné. Ministerstvo odpovídala vždy stejně, a to tak, že nemají právo zasahovat do obchodních aktivit soukromé firmy. Rozumějte, provozovatele kolektivního systému. Snažili jsme se tedy získat elektroplat přímo z obcí a ačkoliv stávající zákon umožňuje předávání vysloužilých elektrozařízení přímo zpracovatelům, dočkali jsme se za to od provozovatelů dokonce trestního oznámení. O desítkách kontrol a šikany ze strany všech možných úřadů, zejména pak České inspekce životního prostředí, ani nemluvím. Doposud přežít nám nakonec pomohla naše po roky blokád a útoků utužovaná odolnost a obchodní aktivity směřované do příhraničních regionů Německa. Pro německé dodavatele jsme byli na základě pravidelných auditů německého koncernu výrobců elektrozařízení BFH vyhodnoceni jako tzv. BAT, tedy nejlepší dostupná technologie, na zpracování odpadních hladicích zařízení, patřící mezi 4 technicky a ekologicky nejvyspělejší provozy ve střední a západní Evropě. Mimochodem, jak nám s potěšením občas sdělovali monopolní provozovatelé, česká legislativa, jak si opomněla nejlepší dostupné technologie definovat. Navzdory zahraničním dodávkám nás nemožnost zásobovat se tuzemským elektroodpadem dovedla do finančních potíží. Dle posledních informací se připravuje nepřátelské převzetí naší společnosti provozovatelem kolektivního systému elektrovin. Příkladů zneužívání monopolního postavení provozovatelů kolektivních systémů bychom zde mohli uvádět stovky. Koneckonců mnozí z vás jeho důsledky zažili na vlastní kůži. Co bylo, už nezměníme. Co však, jak doufám, můžeme společnými silami stále ještě ovlivnit, je budoucnost systému nakládání s elektroodpady v České republice. A nejen jeho. Stát, který je ochoten připustit a tolerovat porušování demokratických tržních principů, a dokonce legislativně zvýhodňovat určité mnohdy účelově vzniklé subjekty nad těmi, které se zde snaží vytvářet nějakou hodnotu, není dobrým hospodářem. Zejména zákonodárci by si měli uvědomit důsledky své případné podpory takové legislativě, která by propad tuzemského hospodářství, růst nezaměstnanosti a devastaci demokratických a morálních hodnot společnosti ještě více prohlubovala. Děkuji za pozornost.